Přišli jsme se podívat, jak probíhá stavba okružní křižovatky u Třech Kohoutů. Jak vidíte, máme zde otevřený v Řenku potok. Mnozí z nás vůbec nevíme, kudy ten potok vede, jak prochází, tak to je taková zajímavost stavby. Ten Mřenkův potok teď je otevřený jenom z důvodu toho, že zde probíhají přeložky vodovodního řadu a zase se to samozřejmě na nějakou dobu zakryje a samotná potom přestavba a nové zatrubnění toho Mřenkového potoka bude probíhat až v příštím roce. Když se podíváte jenom, jak ten Mřenkův potok je mělko pod tou komunikací, tak je to až zázrak, že to vlastně ta komunikace vydržela, že dodnes je to plně funkční. V letošním roce probíhají přeložky veškerých sítí a jak vidíte, těch sítí není zrovna málo. Všechny se musí zahloubit a dostat se pod ten Mřenkův potok, tak aby se mohla založit nová stavba a zatrubnění toho potoka. My teď vidíme, že tady probíhá přeložka právě plynu. Samozřejmě je zde elektřina, vodovod, jak už jsem zmiňoval, veřejné osvětlení a taky je zde kabelová televize. Do konce prosince by měly být všechny přeložky dokončeny a my se sem pak znovu přijdeme podívat.